Dobrý den, vážení a milí posluchači. Vítá vás Václav Musílek u dalšího semináře společnosti Kopos Kolín. A dnes se zaměříme na nenormové nosné konstrukce, tedy konstrukce s funkčností při požáru. Co to nenormová nosná konstrukce je? Nejprve si řekneme, podle jakých norem. Jako už bývá zvykem ČSN 7308995, DIN 4102 odstavec 12 a STN 920205. Podle všech těchto norem máme naše nenormové nosné systémy testovány. Proč říkáme nenormové nosné systémy? Protože takovýhle systém nesplní v jednom parametru normu. Normu, bavme se tedy u nás v Čechách o ČSN 7308995. Co to znamená, že nesplní jeden parametr normy? Máme normové konstrukce, o kterých jsem vás informoval v minulém semináři, a nenormové nosné konstrukce znamená, že nesplníme třeba tloušťku plechu. V nenormových nosných konstrukcích máme žlaby od tloušťky plechu 0,75 mm až po 1,25. A jak již všichni víte už, tak normové nosné konstrukce musí mít plech tlustý 1,5 mm. Další věcí, kterou například nemusíme splnit, jsou naše žlaby Mars, které mají výšku bočnice 50 a 100 mm. Samozřejmě normová nosná konstrukce má 60 mm. Další věc, kterou nemusíme splnit, je například vzdálenost podpěr. Standardně pro normové konstrukce je to maximálně 1,2 metru. V nenormových konstrukcích to může být například, nebo máme zkoušeno, až 1,5 metru od sebe konstrukce. Pak, co může být změnou v té normě toho jednoho parametru, je to, že máme třeba konstrukce ne pouze na 10 kg, ale u žlabů na 20 kg, u lávek nejenom na 20 kg, ale například i na 30 a více kilo. Takže je to pakliže nesplníme jeden parametr, který jsem zde teď vyjmenoval, nebo nějaký další, který určuje norma, tak vždy hovoříme o nenormové nosné konstrukci. Co to tedy ta nenormová nosná konstrukce je, nebo jaký je rozdíl mezi tou normovou? Nenormová nosná konstrukce je taková konstrukce, kterou jsme vyzkoušeli s jasně daným funkčním kabelem. To znamená kabelový žlab Kopos Kolín s danou kabelovnou. Bavme se s kabelovnou například, můžu doufám jmenovat pražská kabelovna, Elkont, Cabex, Dixie, když to tak řeknu, Detwiller, Leony a další výrobců je celá řada. Ale musí to být vždy náš systém plus funkční kabel, vyzkoušeno v komoře a na základě toho získáváme nějakou klasifikaci. Samozřejmě nějakou klasifikaci. Kde tu klasifikaci najdete? Klasifikaci najdete v katalogu Kopos Kolín, systémy se zachování funkčnosti při požáru. Nenormové nosné konstrukce najdete v druhé třetině katalogu, to znamená, první třetina se zabývá normovými, druhá třetina se zabývá nenormovými. Co tam ještě dále najdete? Samozřejmě najdete tam přípustné technické parametry trasy. Co to je? Jsou to ty parametry, podle kterých jsme to zkoušeli. Například vzdálenost příchytek po 600 mm, kolik kabelů může do jaké příchytky, kolik kabelů může do jakého žlabu, jaké je zatížení. Dále, co tam najdete, je to hrozně důležitý, s jakým kabelem jsme ten daný systém vyzkoušeli. To znamená kabelový žlab Mars, Jupiter nebo jakýkoliv jiný. Tam máte vypsaný kabelovny, řeknu Praka, Dixie, Elkont, Cabex, je jich celá řada a máte tam silové kabely, jaké byly například Plafadur, na kolik minut to vyšlo. Takže tam máte E30, 60, 90, P15-R až P90-R. Máte to tam dané jak pro silové, tak pro datové kabely. Dále tam je tabulka samozřejmě s číslama protokolů a s číslama stanovisek, které potřebujete na tuto krásnou samolepku, kterou zde vidíte, protože je povinností označovat požárně odolné trasy po každých minimálně 50 metrech. Takže ještě jednou, abyste si odnesli z tohoto videa, co si myslím, že je podstatný.
co to nenormovaný nosný systém je. To znamená kabelový systém, žlab, Mars, Jupiter, kabelová lávka, příchytka, ať už řeknu příchytka 67, naše podtržítko PO, Doberman, Omega, plus ten daný kabel, vyzkoušeno spolu dohromady, nenormový nosný systém, paráda, klasifikace až 90 minut. Co se týká dalších věcí, samozřejmě nenormovým nosným systémem vždy bude elektroinstalační trubka. Máme odzkoušené elektroinstalační trubky jak plastové, samozřejmě plastové bezhalogenové, to znamená naší 15kovou řadu, 15, například 25 HF, nebo naši 40kovou, případně 80kovou řadu. Dalším nenormovým systémem, co vždycky bude, a máme 3metrové drátěné žlaby, samozřejmě s integrovanou spojkou, vždycky nenormová nosná konstrukce. Máme vyzkoušeno s různými kabelovnami, neváhejte se podívat do katalogu. Co bude nenormovou nosnou konstrukcí, vždycky jsou kabelové žlaby Mars, jak jsem zmínil, výška bočnice 50 a 100 mm. Máme celou řadu sestav vyzkoušených na závitových tyčích, profilech, nebo i na výložnících na zeď, na DS výložnících, držáků středních, držáků těžkých, na LTS, na dalších věcech. Je to opravdu celá řada a myslím si, že není předmětem této přednášky popisovat jednotlivou konstrukci, protože každý znáte závitovou tyč, matičku, podložku a další věci a naše žlaby, takže je potřeba se jenom trošičku malonko zorientovat v tom katalogu, kde co najdete a co to ten nenormový systém je. Co může být dalším věcí jako systémem nenormovým je samozřejmě naše KSK krabice, zase celá škála svorkovnic, od klasických KSK 100 podtržítko PO přes svorky dvojité, kde můžete připojit více kabelů na jeden potenciál, přes kryty kabelových příchytek jako ochranu, takže těch systémů je celá řada. Co bych ještě zmínil u systémů nenormových, tam patří třeba například parapetní kanál bezhalogenový, který můžete použít do prostor s designovou věcí nějaký školy, nemocnice, takže PK 110/70 HF není v podstatě problém dát to jako nenormovou nosnou konstrukci. Co se týká víceméně těch nenormových nosných konstrukcí, zmínil jsem příchytky, jak vidíte tady Omega, Dobermani, 67, jsou to ty samé příchytky jako v normové části, ale máme je prosím vás kotveny po 60 cm. To je asi takový jediný rozdíl. Co se týká lišt, tak máme jednu lištu vyzkoušenou LHD 40/20 HF do požáru zase až na 90 minut. Je to jenom o tom se podívat do toho katalogu a říct si, ano, tohle to požaduju, ano, říct projektantovi, chcete tohle nebo jak je to naprojektováno, aby bylo dodrženo samozřejmě PB řad a další věci. Samozřejmě spousta lidí se mě ptá, zdali máme nějakou přenositelnost výsledků. Ano, přenositelnost výsledků máme, samozřejmě v rámci rozšířené aplikace a o těchto věcech vás budu informovat buď já, pak když vás to zajímá, napište mi na václav.musilek@kopost.cz nebo samozřejmě naši projektanti, kteří se tím také zabývají a jsou kolikrát přímo na té dané stavbě. Pak, když byste měli nějaký problém na stavbě, i já občas vyrazím na stavbu, většinou bohužel, když už je nějaký problém, ale nebojte se Koposu zeptat, rádi vám poradíme, rádi za vámi zajedeme, rádi to s váma všechno prodiskutujeme. Samozřejmě jsou tam, na co jsem ještě možná zapomněl, jsou tam i stropní držáky, SPS, SPL, je tam víceméně celé portfolio našeho kabelového nosného systému nebo v tomto oranžovém katalogu, takže pakliže budete chtít nenormový nosný systém, nebojte se podívat do oranžového katalogu, nebojte se nám zavolat, jsme tady pro vás a to je
z mé strany momentálně asi tak všechno a držte se, kupujte systémy Kopos Kolín a hodně zdraví, mějte se krásně, hezký den.